Do 26. ročníku soutěže Vesnice roku se letos přihlásilo celkem 10 obcí ze 4 okresů ve Zlínském kraji. Zástupci obcí v ní prezentovali své rozvojové dokumenty, investiční záměry, úspěšné realizace, spolkovou činnost, péči o zeleň nebo přístup k informačním technologiím či spolupráci obce se zemědělskými subjekty. První den jsme absolvovali 5 obcí, druhý den 4. A třetí den jsme si nechali pouze poslední obec, kdy jsme museli pak provést samozřejmě vyhodnocení, což bylo možná náročnější jak návštěvy obcí, nebo určitě náročnější, ale doufám, že jsme se s tím popasovali dobře a že jsme rozhodli spravedlivě a podle svého nejlepšího svědomí a vědomí. Úspěchy sklidila například Dolní Lhota, Poličná nebo Vítonice a Žlutava. Bílou stuhu za činnost mládeže získala obec Veselá. Zelenou stuhu za péči o životní prostředí si odnesli Nedachlebice a jako první se nakonec umístila obec Zašová. Já jsem hrdý především na ty naše aktivní občany, kteří se starají a pomáhají obecnímu úřadu vlastně v tom společenském životě. Určitě mě těší, že jsme vybudovali komunitní dům seniorů z bývalé staré školy, za který jsme taky získali ocenění. To jsem rád, že si i toho komise všimla, protože lidé, seniori, kteří tam bydlí, jsou tam spokojení a šťastní. Smyslem soutěže je povzbudit obyvatele venkova k aktivní účasti na rozvoji svého domova i seznámit širokou veřejnost s významem venkova. Vedením obcí přišel poděkovat také hejtman Radim Holiš za to, jak se o území starají, investují a pořádají akce pro své občany.